Dámy a pánové, já už si dám mýho dalšího let's play a tentokrát, dámy a pánové, po dvou týdnech konečně vracím s nějakou novou hrou a je to na hru Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain. Na tuhle hru jsem se díval, protože jsem celkově hledal nějakou hru, která by mě tě mohla bavit, dokud někdo prolomí Shadow of the Tomb Raider nebo po případě FF19 z Journey a to bude asi trvat. Tak jsem našel tuhle tu hru od Konami hry moc hraju, hrál jsem vlastně od Konami jedinou hru a to je, nevím co Konami ještě dělá, ale vím 100% jsem od nich hrál Pro Evil Soccer, což je hodně prostě populární hra té společnosti a na tuhle hru jsou fakt velmi dobré hodnocení a se teďka rudlám natočit tento let's play, doufám, že se vám to bude líbit, jdeme okamžitě na to, ať to stojí za to pustit hru. A já jsem fakt zvědavý, já jsem opravdu tuhle hru v životě nehrál, hrál jsem ji. Trojku jsem hrál, Metal Gear Solid trojku jsem hrál kdysi. A kuj jsme? Úvod, probuzení, ty vole, tak to je nějaké vážné. Can you hear me? Titulky jsem nezapnul. Are you having difficulty speaking? To je jedno. Can you move your head? Just nod if you can hear me. Look up, please. Please follow my instructions. Very good. Very good. A proč tam mám R-ko? Já to hraju na klávesnici, ty šuvine. Vyplay, mám gamepad, všechno. What is your name? When were you born? Can you recall? Napiš své jméno, použijte lze pouze znaky z abecedy a znaky s určitými diakritikami. Takže napiš své jméno. Tak my budeme... Budeme prostě Jirka i Baroch, klidně celý moje. Proč mám tam to malým? Tady to má být velkým. Diakritika se není, ne? Tak. Narození. Dám tam přímo květen, teď víte aspoň, když jsem se narodil. Já si myslím, že jsme úplně jasní. Good. Now then. Mám tam někdy FPS dropy, please, ale... Please try to relax. There is plenty of time. I need to tell you something. Please listen and try not to panic. Not to panic? You've been in a coma for quite some time. Yes, yes, jo, máš I know. To tu pěkné, máš to tu pěkné, like doktore. I'm afraid it's been... Ale titulky by byly lepší. Damn it! Nosokoma! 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 Nurse! Calm down! Calm down! Co to kurva je? Protože mě. Try not to panic. Now. You'll be alright. Nevím, co mi robíte, ale to je pěkně hnusný. Just rest. Taky šok jsem zrovna. Jeden týden po probuzení, to já jsem někde u doktorky. Co to kurva mě dělaj?
It's been 1 week since you came too. Ježiš, tady jsi, do piče. Já nic nemám. Nevím, co po mě chceš. Ale... Don't worry. You've lost some strength, but we've been maintaining your muscle mass through massages, CPM therapy and EMS. No, jakou terapii? To já jsem něco slyšel. I need to explain something to it, but you mustn't be alone. Trošku snížím ty... 9 years ago you were injured. Já musím ty kulky zapnout. O, ukaž to. Co to je? Kurva, s tím, co to tam mám? We discovered 108 foreign bodies. To jsou prokouzené tělo, ne? Mám. Co to je? In addition to shrapnel, čumte na to. We also found fragments of human bone and human teeth. Most of it was removed, but some of the fragments still remain. They are located. Já jsem zapomněl nastavit titulky, a mi to vůbec nedošlo. To je můj každý let's playový problém, ty vole. Zastavit si ty pojebané titulky, a ty to bohužel nejde, protože když dám toto, tak chcou přeskočit ukázku. Look at this. Na hlavě jsem tež nějaký prdeli. The fragments are lodged deep within your cerebral cortex. We couldn't give you an MRI, the metal, you see. But even if we were to extract it, you would most likely suffer a brain hemorrhage. Mental and physical impairment are unavoidable. However, your current status is not life-threatening. A ještě poslední, ne asi? One more thing. To? This X-ray. Celková fotka. Ježíš Maria. You better look now. Best to understand your situation sooner than later. I know it's difficult, but please look down. It's best to see with your own eyes. Be brave. Já jsem bez ruky. No se koma. Calm down. It's gonna be okay. Yes, yes. Calm down. Yes. Yes. Ale grafika je úžasná. To, že to je od Konami a Konami prej nemají moc peníze na ty grafické hry. To je jeden z problémů. Dva týdny po probuzení. Co jako tady budu tak sedět, já bych sám mohl zdrnout. It's true. There are those who wish you would never woken up. Jakože já nebudu nikdy. The ones are in motion. Your enemies are everywhere. We must alter your appearance immediately. Otherwise, I fear you won't leave this place alive. It's a wide open world up there, so there's something we need to take care of first. Ježíš Maria, vypadám. I'm going to change your appearance. A mám dobré fusky. No other choice. Mám dobré fusky. What you look like, however. Ježíš Maria, to je krásné, no. Dej to dolů, mi se to nelíbí. Teď po nějaké načítání, kontrolní bod. A budeme dělat svůj ksicht. O můj bože, avatar. Proč bych měl být kurva avatar? Počkej, dáme si tam nějakého fešního boje, no fuj. To je dobré. Budem negas. Fuj. Ale to jsou ksichty, no nic. Toto je dobré. Toto je moc dobré. O, toto je taký zabiják tvrdý, japonský. No. Ale já bych vybral. Asi toto.
Tetování. Nějaké dobré. Přímo. Jo, toto. Jo. Ano. Oni mi přeordinovali obličej, chápete to? Very good. A ruku mi už asi nedáte to dohromady. Tu bych taky si mohl třeba potetovat. Your face has healed nicely. To tell you the truth, these bandages were more for your protection. To hide you from those who want you dead. As of today, your name is Ahab. Forget everything. Your name, your past. Tam někdo byl a zabil tu sestru. Viděli jste to? A teď zabije tebe, doufám. This is you, as you've lived until this day. Já tu jas vypadám takhle. Tomorrow, it becomes a phantom. Nechci zabít. Já jsem... A do prdele. Ty kokos! Co to je za ninju? Co ty seš? Zapálil asi on ten chlap. Jako já fakt mám... Já fakt mám jako... Okay, have time to go. Robotickou ruku, jakože prostě jakou tu náhradní. What happened to the woman? The woman? We gave her a life, she took the short way down. Who are you? Who am I? You're talking to yourself.
Been watching over you for 9 years. You can call me Ishmael. What the hell is going on? Well, the good news is, here in the... A furt nemůžu, nastavit titulky, já se fakt omlouvám. První opce byla ty bez... Tady je strašně moc kecání. Ale co už? Need a little pick me up? Nothing like a little digoxin to get you back in the game. Au. Come on. A už hrajem. Už hrajem. Dobře. Volby nastavení a dáme stavení zvuku. Nemáme nic. Tak počkej, herní nastavení. Kuřecí hučka, nevím, co to znamená. Ale trošku zmenším tu grafiku, protože ono to je docela... Dám tady pryč toto, toto. OK. A... Já to nehraju na gamepadu. Jo? Zapnu to. Dobré. Tak. Oddělej. Hekelia SBA Kipr. A ještě ten zvuk nějak pořešit. Stavení zvuku. Dobře, pojď. Stavej. Co je droga? Ne, jaká droga? Ty jsi mě zdrogoval? Demente. Tyba, já se mám jako celý díl plazit, nebo co? Kurva. Ježiš, další židle stíčí. Ty jsi tež tak pozitivní, ty debile. Po schodech, no tyva, dobrý. Takže já tam, no, já než abych tam spíš došel po těch schodech, tak já tam spíš doplazím, tak asi. Potřebuji postavit, ty vole. Tak nemůžu chodit. Pojď. Bojuj. Tam budeš. Počkej na mě. No tudy. Doplazený, vole, typek. Doplazený Jirka, heh. Au. Díky moc, nevím kdo jsi, ale máš ty vole rady jak, nevím co. Ale doufám, že mě slyšíte, ale jako, mělo byste mě dobře slyšet. Dobré, už jdu. Teda oši tohle můj jsem teda nebyl, plazit se ve hře celou dobu. Co to je, kurva? Co to? To se ptám já, vole. Demente. On to lidá. A má to zapálenou ruku, má to zapálené ruce. Co to je?
zapálený, typek už nám nepomůže. Shit, co to je? Jako týpek tady to přišel jako zapálit. No to nevím, že to byl týpek, to přišel jako nějaká ženská. Tu jako přijdou, oni to tu přijdou zapálit. Vole. Ty to zvládneš, no nevím, ty tady máš ruce, máš tady v klidu nohy, já mám asi nohy v piči, jsem bez ruky. Prakticky mám v piči aj oko, ježi, to oko mi asi nějak spravil, ukáž. Nevím, asi mi spravili. Je ten výtah. Hele. Stojím. Už stojím. Dobré. Au. Ukázka. Tady už je ukázka už nějak jako, jak si chodím, jo? Já jsem měl ještě i vykloubené rameno, ale o tom já už bohužel nevím. Možná mi to říkal ten doktor. It's always good to try and manage your injuries while hiding from the enemy. Over there. Tam se máme dostat. A už tady jdou nějací vojáci do prdele. Mě se to moc nelíbí. Mou granát. A já jsem v prdeli. Let's go. This way, hurry. Wow, sami se zavřou dveře, no ty pičo. Konami, překvapujete. Já jsem to musím přidržet, aha. Sorry. Budeš dělat. On bože, my vidíme, jak ho zabije. A dobré, jen ho zabil nějak. To zapíkalo. To bylo tvrdý.
Já úplně myslel, že nás vidí, jak teďka se koukl tím obličejem dolů. Ty byš nějaký slepej kokot, protože já kdyby se koukl takhle dolů, tak tam prostě vidím, jak tam jdu leží. Let's move. Si vole to. Hoši, tak tohle začátek hry a já už jsem z toho úplně v piči. Jak je to kurevsky napínavé. Help me! I don't wanna die! A teď se modlím, aby nás neviděl. Dobré. Ty vole, takhle vidět umírat lidi. A on kolikrát ho střelil? Co to je? Co to je za Terminátora? Jdeme. To je blázen. Oni vás jdou zabít. Dívej. Neumírej mi! Aha B? Já jsem Jirka, ty aha B! Prdele. Jen tak, tak. Se omlouvám. Co je, doktore? Nebo dosté. Už já bych utíkal. Move, go! Jo, prdele. Tady chtějí doktoré úplně moc. Ok, ale dáme pánové. Já to tu asi ukončím, protože tady nám bude končit náš první díl na hru. Tyjo, jsem chtěl říct Splinter Cell Blacklist. Na hru Metal Gear Solid 5 Phantom Pain. Musím říct, ty vole, začátek hry neskutečný. A těším se, co nás bude čekat v dalším díle. Zatím teda hodnocení hry, ty vole, sedí s tou napínavostí a vším tím, co tam vlastně všichni zmiňovali. A s tou akcí, ty vole. Dobře jsem to vybral, tady ta hra mě bude bavit. Pokud se vám tento díl líbil, dejte like a my se vidíme u dalšího dílu. Tím teda čus.